Poslechněme, co je v dnešním evangeliu za větu. Ježíš na něho pohlédl s láskou a on přeci zesmutněl a odešel zarmoucen. To je paradox. Ježíš se na nás dívá s láskou a člověk může odejít bez radosti a zarmoucený, smutný. Já jsem si říkal, že dneska budu možná kázat k aktuální situaci. Já jsem si totiž všiml, kolik lidí tady v kostele má při bohoslužbě hlavu dolů. Že se díváte nějak dolů. Já vůbec nevím, na co myslíte. Já mám, myslím, rád květiny. Ale když ty květiny začnou ten květ, takhle začne padat, tak já vím, že něco není v pořádku. Že jim něco schází. A říkám si, nemělo by to být jinak? Třeba, jak se zpívá v té jedné písni. Tak jako slunečnice každým dnem otáčí se za sluncem, tak já stále hlavu svou obracím jen za tebou. Rozumíme tomu? Ta slunečnice ví, kde je zdroj života. Nikdo ji nemusí napovídat. A ona otočí ten svůj květ ke slunci. Víte, člověk o sobě vyjádří až 80% nonverbálně. Postoji, gestikulací, mimikou a tak dále. Člověk se nemodlí jenom hlavou, ale i tělem. A je to tisíciletá moudrost církve. A jestliže naše účast na bohoslužbě má být pravdivá, nemůže být rozdíl mezi hlavou a tělem. Když se dívám do země, když jsem schoulený, tak to není postoj chvály. Tam nemůže přijít radost. Svatý Augustin, když mluví o eucharistii, říká, jsme na Kristově svatbě. Slova proměňování jsou Ježíšova slova, je to jeho svatební slib ke své nevěstě církvi. Slyšíme to. Říká, dávám se ti. Vydávám se ti. Na co myslíte v této chvíli, když ta slova slyšíme? Myslíte na to, že Kristus se dává vám jednotlivě i nám, celému společenství a své církvi? Když jste na svatbě, na co myslíte, když je svatební slib ženicha a nevěsty? Koukáte dolů? Nebo na co myslíte? Přece k svatbě patří radostná píseň, která doprovází hostinu. Slavili jsme v poslední době několik hezkých událostí ve farnosti. Někdo měl narozeniny, andělovi včera měli 50 roků společného života. Představte si, že na té hostině přijde někdo, kdo najednou přestane zpívat, klekne si, dá hlavu dolů a teď prožívá jenom sám společenství s Pánem Ježíšem. Nebo se soustředí na to, co právě snědl, rozumíte, a teď si to tak nějak prožívá sám se sebou.
Až budete mít svatbu a pozvete si návštěvu a ta s váma přestane mluvit, přestane vnímat okolí a bude se soustředit jenom na sebe. Jak se jako hostitelé budete cítit? Co si o takové návštěvě budete myslet? Osobní modlitba má své místo. Je to závazné i pro kněze, aby na konci svatého přijímání nechal prostor pro ticho a v tom tichu je prostor pro osobní modlitbu. A my se k té osobní modlitbě vracíme během celého týdne. Aby jsme si uvědomili, co jsme prožili. Žili z toho. Ale až do té chvíle ticha zpíváme spolu s ostatními. To není chvíle, kdy je solo pro varhaníka. Jo, nebo pro pár jednotlivců. Tam jsme na hostině. Prožíváme společenství s druhými. Díváme se do dech přijímání. Modlíme se za ty lidi, protože Kristus nás s nima spojuje. Slavíme, že jsme jedno tělo. A jestli někdo třeba nemůže jít, tak se modlíme za něj. Jo? Nekoukáme na sebe, nebo do lavice, nebo já nevím, na zem. Vnímáme sebe. Ale pak je ta chvíle stišení a tam patří už ta ryze osobní modlitba. A potom po přijímání je výzva kněze, modleme se. A tady v polné se klečí dál. Bo sedí. To není dobře. V liturgii je jedno jediné místo, kde boží lid klečí. Jedno jediné místo a to je proměňování. A jindy se nekleká. Víte, někteří lidé si myslí, že jsou zbožnější nebo že budou zbožnější, když budou klečet. Jenže úcta se neprojevuje jenom klečením, ale i stáním. Když přichází kněz s asistencí k oltáři, proč stojíte? Když přichází učitel do třídy, nevím si to ještě dneska, tak je všude, pane řediteli, když tak to upravíte. Proč se vstává? Proč jsme vstávali? Přeci, abychom tomu učiteli vzdali nějakou úctu a pozdravili ho. Takže úcta se projevuje stáním. A naopak, když člověk nevstane a jenom sedí anebo klečí, tak je to projev neúcty. Někde vidíme, že někdo jde k přijímání a potřebuje si kleknout. No, nepatří to do liturgie. Je to, jak to mám říct? No. Zkusme rozumět bohoslužbě. My si pamatuju třeba, jak profesor v Římě, jak nám ukazoval obrazy z prvního století. Teda tisíciletí. Jak křesťané přicházeli, máme to namalované, neklekali. Přeci neřekneme, že tisíc let, více jak tisíc let církev žila bez úcty. Není to tak. Jo. A když už má někdo potřebu, tak se podívejme, co dělá kněz. A on při lámání chleba poklekne. A jestli to někomu z vás schází, tak se sjednote s knězem, který pokleká v tu chvíli. Protože ten kněz dělá lecos za nás. Prostě za nás taky říká modlitbu, ke které říkáme amen. Je to stejné jako zase ve třídě, když bychom šli přát panu učitelovi, nebo panu ředitelovi, nebo někomu, tak to neříkají všichni. Vybereme jednoho, a ten to řekne za celé společenství. A zrovna tak tu modlitbu říká kněz za nás a my tím amen říkáme ano, s tím souhlasím, to je pravda, to je i moje modlitba a beru si ji za vlastní.
A když ten kněz tam poklekne, tak já můžu v duchu pokleknout s ním. Nepotřebuji už to opakovat. Víte, my jsme v církvi v určitém pokušení, že si začneme vykládat ty postoje podle sebe. Nebo že to Boží slovo si začneme vykládat podle sebe. Ale pak nezažijeme tu proměňující moc, jak liturgie, tak Božího slova. A je potřeba odvahu, a proto jsem vám tam napsal do toho, těch farních zpráv, to forza, forza, coraggio, coraggio, čili odvahu. Aby jsme se oddali té formě liturgie a ona nás k něčemu povede. A zrovna tak Božímu slovu. Protože když dostaneme odvahu mu uvěřit a necháme se jim měnit, ono nás někam povede. A pak zažijeme tu radost, že se s náma něco děje, že se měníme k lepšímu, že do našeho života přichází radost. Stejně třeba jako včera, když jsme tady měli večer chval, tak pokud jsme měli odvahu se nějak připojit k té modlitbě chval, tak jsme třeba mohli zjistit, že radostí nemůžeme usnout. Nebo jsme se dneska ráno probudili a duše musela zpívat. Protože jsme přijali tu formu. Bratři, sestry, forza, forza, coraggio, coraggio, odvahu. Nechme se proměňovat liturgií a Božím slovem.